pánové, vítám vás na první části tiskové konference. Vítám tu také hostujícího trenéra, pana Daniela Šmejkala, který nejprve zhodnotí utkání a pak vám dáme prostor pro dotazy. Dobrý večer. Tak já si myslím, že jsme viděli vyrovnaný první poločas, bych řekl. Myslím si, že jsme měli jednu šanci, soupeř dvě, ale myslím si, že poločas byl vyrovnaný. Samozřejmě inkasovali jsme úvodu prvního poločasu, což to utkání změnilo. Utkání se hodně otevřelo a hrálo se nahoru dolů. A my jsme tam měli standardní situaci, měli jsme tam brankovou příležitost, na druhé straně tam bylo taky něco, nikdo neproměnil, nám se potom podařilo vyrovnat ze standardní situace a myslím si, že ten zápas takhle skončil, když tam oba měli ještě pár nebezpečných situací, které nevyřešili, takže z tohohle důvodu vidím remíz velmi spravedlivou. Tak, díky za hodnocení, prostor pro dotazy, pokud tedy nějaké budou, tak pan Dabílek. Mohl jste přivítat Martina Jindráčka na hostování z Ústí. Jestli byste mohl říct, co od něj očekáváte na podzim a jak dnes splnil za těch 20 minut to, co jste mu dal. Jsem rád, že tady vlastně už ty Teplice mi prošel, takže jsem se ho ptal skoro, jak jsem se ho zeptal, jak ti tady vypadá, protože nebo v Teplicích má daleko, Teplice zná víc než já, ale vážně jsem rád, že ho tu máme, je to silový typ hráče, který je vlastně, jako by nechci říct, není samozřejmě z Teplic, ale v Teplicích působil. A musím říct, že 20 minut, že vyhrá plnou osobní souboj a plně odpovědná to, co od něj chceme, ale samozřejmě musím si uvědomit, že taky ve čtvrtek už rád celé utkání, takže jsem rád, že naskočil a vlastně při jeho příchodu na hřiště jsme dali vyrovnávací branku. Díky, ještě nějaký dotaz? Ne, tak my přenecháme slovo domácím. Díky.